Dámy a pánové, děti všeho věku, s radostí vám oznamuji, že s Hotlémami jedničkou ještě tak úplně nejsme hotovi. Já vím, v minulém díle jsem říkal, že to je finální epizoda, řekl jsem to tam asi 20krát, ale nikdo z vás určitě nečekal, že to všechno byla jenom lež, že? Ne, to by nikdo nečekal. No, každopádně máme tu před sebou ještě 6 epizod, z toho 4 jsou příběhový, jedna je bonusová a jedna je speciální. Nechápu, proč prostě v obě nepojmenovali bonusový, ale to je jedno. Podstatný je, že tu máme před sebou ještě 2 epizody, 2 další party z Hotline Miami. Takže jo, jdeme hnedka na to. Tady si dáme na to. Tady je final chapter a hnedka zatím kapitola 16 Safe House. Tak na co kurva ještě čekám? Jdeme na to. Začít s interem. O, ano, prosím. Oh yeah. Hezky, rewind hnedka na začátek. Tady je pan Biker. Tak co pak nám říkáš, pane Biker? Myslíš si, že jsem blbej? Ha! Vypadám jako blbec! Vím, že mi neříkáš všechno! Napomohl jsi mi se dostat do těch sraček! Řekl jsi mi, že to bude zajímavý, zábavný, že jo? No, já se kurva nudím. Jsem v hajzlu, kámo. Už jsem to zažil? Asi. Chci pryč. A ty mi řekneš jak. Tady ta blbá hra teďko končí. Slyšíš mě? Dobře, uklidni se, kámo. Neuvědomuješ si, do kolika problémů mě zahrabeš. Je tu cápek, co se skrývá v modrým drakovi. Je to malá čínská restaurace v downtownu. On ví víc. Jenom mu nezmiňuj mý jméno, OK? Jsem stejnak už chodící mrtvola. Nože dobrá, takže tady v těch kapitolách, v těch příběhových, hrajeme za Bikera. A no, my moc dobře víme, jak dopad. Pokud jste to neviděli, tak spoiler alert, Jacket mu rozmátil hlavu golfovou holí, takže jo. A nic, takže máme jít do downtownu se nějakým Číňanem do čínský restaurace. Okidoki. A jelikož jsme biker, tak tu máme všechny ty sračky, který měl i on. Teda minus jednu. To, že neházíme tento nonc sekáček, ale máme tu 3 vrhací nože, dámy a pánové. No horste, nekup to. Akorát, že je problém, že ty vrhací nože nejdou zpátky sebrat. Takže si musíte hezky dobře rozmyslet, na co je použijete. Třeba tady ten zmrt už je bez munice, není mi hrozba. Tady si to vyplýtvám na tady toho, protože ten měl prokovní se na 6 rana a pravděpodobně tady ten čurák by na mě načárčoval, takže jo. Tady zkusit pobejtit tady ty 2 zmrdy, ještě piču sa s trubkou, BOOM, hotovo. A pan Číňánek, dobrá den. Tak co ty zmrde? Poslouchej, sráči. Mám tu nějaký věci, které potřebuju vědět. A ty mi je radši zodpovíš, ty otázky, OK? Kdo jsou ti lidi, kdo mi zanechávají zprávy? A nemysli si, že mě můžeš obechcat, jasný? Nezaváhám, abych tě roztrhal na kusy.
Řeknu ti všechno, co vím, jenom mi neuplisuj. Nemusu ti říct, kdo volá ty věci. Ale můžu ti říct, že používají phone home, aby zametli svý stopy. Já jim jenom pomáhám jim zapojit tu stanici. Bude se muset prohackovat do systému, abys je vysledoval. Já šel do pláce schovávání blzy. Jako moje pláce je hotová. Zdá se, že mají nějakou formu politický agenda. To nevím, co kurve dred znamená agenda. Kurevsky mě to vytěsilo. Nebo kurevsky si mě vytěsil. Já nevím. Utratil jsem všechny svý úspory, abych se dostal do té krysí díry. To je všechno, co mám. Okej, ty zmrde. Můžu tě zabít? Můžu tě zabít? Ne? Ne? Okej. Tak fajn. Biker je očividně fairovej cápek. Ten nezabije chudáka Číňana. I když možná, že tady to je Japonsko. Nebo japonská restaurace. A já mají tu zlatýho draka, tu většina. Okiroky, takže zpátky na bike. Je zase tady ty sračky, nuda. Flexibility 0? Vážně? Ach jo. Phil Sweet by na mě byl nasraný. A minus? To mě poser. A už jsem nějakou dobu neměl. Ale jo, zdá se, že to tady bude kurevsky krátký, jako ze začátku, kdy jsme hráli za Jacketa. Máte jednu novou zprávu. Píp! Čau, tady je Mark z Miami Drop-Off. Vypadá to, že jste minuli vaší zásilku včerejší noc. Máme tu další dodávku pro vás dnes. Prosím, zajeďte si pro ní na SV 107. Asi? Nebo že jí tam máme vodní směr? Asi jo. Jo. Prosím, odvezte ji na SV 107. Sorry za to předchozí. Naši klienti nebudou tolerovat další odkládání. Píp! Okidoki. Takže teďko se snaží pan Biker vypátrat, kdo mu zanechává ty telefonní záznamy. Ale zdá se, že se musí ještě postarat o nějaký sračky, aby po něm nešli tak úplně, že? To nebude problém. Váš tady máme prvního zmrda hnedka s prokou. A ještě mu tady rozkopneme hlavu. Jo, protože proto má taky ten sekáček, aby lidem rozkopával hlavu. A tady tomu zmrdovi jedním švem usekne takhle půlku těla? Do prdele, z čeho ten sekáček je? Z asgardský ocely? No to je jedno. Takže první stage clear. Kurva, ale škoda, že máme jenom ten sekáček, ale... Teda, že můžeme mít jenom ten sekáček a hazicí nože. Ale to je zase věc, která dělá tady pána Bikera unikátní. A shit, tak to jsem neviděl, že tam jsou zmrti. Že za Jacketa jste mohli mít úplně všechny ty zbraně, které jste jenom viděli. Když to tady za pana Bikera, máte jenom sekáček a tři nože. To se mi líbí. Tak fajn, znovu a lépe. Zmrt podříznutý, fajn. Tady dva pičusové se zbraněma. Ok, zmrt se 16. A proč ten po mně nejde? Hej, zmrde s brokou, zmrde s brokou! Fajn, vykuř mi. Jinak jsem chtěl jít na tady ty. A na tady toho se počkám tady. Jo, ještě tu máme... co to je za smečku? Teda za plomeno. Kurva drát. No prostě Dogo tu je, tak Dogo si dá mi taky. Teda ten Dogo má takový kurevský štěstí. Teď si vemte, že bych já byl ten Číňan. Teda, že by sem prostě přišel ten Číňan, by dopadl ten Dogo mnohem hůř.
Ukidouky. Takže teďko zase tady toho smrdá s M16. A zase píču s brokou po mně nejde, protože nevím, asi má nějaký důvody. Vážně? A teďko na mě načaržuje? To je takovej kokot. Vážně, nesnáším smrdy s brokou. Tak když mají dvouhlavňovku, tak ti se ještě dají uhandlovat, protože mají v tom logicky jenom dva náboje. Ale jako ty, co mají pumpovací broku, ty jsou nejhorší. Úplně ze všech. Tak fajn. Tak si to hold propěhneme ještě jednou. Tady pobytíme tohohle kokotka. Tady nepobytíme zmrda s brokou, jako vždycky. Tady mě zasejme ten zmrd s brokou. Protože reasons. Co kdybych si na ně počkal tady? No, to by mohlo být. Tady jsem čekala. A tady ty dva zmrdy. Že mě to nenapadlo dřív. To bylo těsný. OK. Tady je o dva zmrdy postaráno. Co pak tu máme dále? Je tady. Furt mě můžou vidět. Fuck me. Tak fajn. Jak si to zase rašneme sem. Tady ti pičusové, pičusek. Bum, tvá jednou ranou. OK, teďko bych se měl asi radši postarat tadyhle o ty zmrdy. OK, otvírá se to na tady tu stranu, takže načaržovat na tady to a potom na tady to. Jdeme na to! Pojď! Nice! Hej, furt mám ještě svý tři nože. Co ten tady dělá? Nevím, po něm mrtnu nůž. Fakt to jak dačnul? A tenhle? Konečně. A něco mi říká, že protože mi došly nože, tak tady to budu muset dát melee a sejme mě. Že jo? Čeho? Že mě? Ne? Okej. Okay. Tak fajn. Nepočkat. Aha, tak ty nože jdou sebrat. Oh fuck me. A na moji obranu za bajkra jsem už kůrevsky dlouhou dobu nehrál, takže nějaký ty detaily se sem tam zapomenou. Jak fajn, zase flexibilita nula, protože reasons. Tady máme zase minus. The fuck? No co se tady kurva draděje? A další telefonát. Máte jednu novou zprávu. Čau, tady je Jane. Ráda vás zase vidím. Co kdybychom si dneska večer vyšli na další rande? Vyzvedni mě na NE158ST okolo 9, OK? A vem si jednu z těch, teda jeden z těch pěkných oblečků, co máš. You're thinking. Dneska večer mě vezmeš někam, fancy to je, do nějakého luxusního podniku. Píp! Pře, ty vole. To je, já nevím, co bych k tomu kurva rád řekl. Mají vzít do nějakého luxusního podniku? Proč kurva rád? Prank caller. A, to jsme tady. No jako za průchod za Jackita. Jsme viděli, že tady všechny vyvraždil, takže jo, sorry kámo. A navíc, takhle se stejně chovají akorát NPCčka, který nemají žádnou zbraň. Takže kdyby tady někde byla trubka, třeba tady, tak by ji na nás ti zmrdi použili. OK. Takže jo, to jsou všechny tady ty smrti, všechny okna vymlácený a ještě tu zbývá Big Fuck. OK, pane Big Fuck. Drž se ode mě dál! Ochranko! Ochranko! Hele, pane
prosím, nezabíjejte mě! Prosím, udělám cokoliv! Vážně? Třeba smrt? Jep. Okidoki, co pak to tu máme? Zajímavý. Severní 100, teda hovno 100. 87. ha? To vypadá, že se tam schováváte. Parej odsáď, jestli nechceš umřít. Holap. Neříkal náhodou původně your dead meat? Ok, asi jiná časová linie, kde je biker slušnější. Ok, já tě potvím. No a srad, k těm hulím nejdeš, kámo. Měl jsi svoji šanci. Jep, něco mi říká, že tady to, to asi není ten správný konec. Protože, no, Jacket umřel. Takže... Jo. Okidoki, tak už víme, kde smrt je. Tak si pro ty kurvy dojdem. Hnedka co vezmeme další telefon. Máte jednu novou zprávu. Píp! Čau, tady je Ben z Miamské pohřební společnosti. Jenom vám volám, abyste, že už máte hotovej náhrobek. Máte ho hotovej a ready k dodání. S trochou štěstí by se vám měl dostavit před víkendem. Píp! Jo, to asi znamená, že si pro nás jdou, což? Jako, proč jinak by nám volali, že mají pro nás náhrobek? No, tak to znamená jediný. Musíme vyřešit dřív, než oni vyřeší nás. Uklízeč. Smrt je tady znova. Co je tohle? Je to zamčený pod nějakým heslem k přístupu k tady tomu kompu. Jo, by the way, spoiler alert. Ten dobrý ending je... Vám tady si můžu ukázat, jo. Tady ten puzzle. Mám jenom 3, protože vážně se mi nechce to sbírat, pak jsem líná svině. A to vlastně za ten Jacketův průchod. Každý level obsahuje jedno tady toho písmeno. A vy z toho potom musíte poskládat nějakou skladačku a to je heslo právě k tady tomu kompu a to má být vlastně jakoby ten dobrý konec. Proč? A vám ukážu hnedka. A by the way, tady obrovská změna oproti tomu Jacketovýmu průchodu. No, hlavně protože tam Jacket ani nemluví, teda ta vaše postava. Tady pan biker mluví. A můžete si tady vybrat, na co se budete ptát. Takže buď to kdo jste, anebo co se tady děje. Dám radši kdo jste, protože co se tady děje, to je snad jasný, ne? Ty nevíš? Haha, to je ubohý. Myslel jsem, že ti to teďko dojde. Tak hádej, sráči. Nic z toho nedělá žádnou změnu, že? Pro koho pracujete? Vy jste ti lidi z telefonu? No tak to je jasný, ne? Mají tu několik telefonů a tady ty sračky, které ani nevím, co jsou, ale mají u sebe hodně kazet. Takže pro koho pracujete, sráči? Pro nikoho! Ha, ha, ha! My jsme nezávislí.
my jsme všech... Jo, všechno jsme udělali sami. Je to těžko k uvěření, že? Ne, že to teďko bude dělat nějaký rozdíl, že? A teďko, myslíte si, že je to hra? A proč tohle všechno děláte? No, myslíte si, že tady to je hra? Tak to je jasný. Je to hra, kurva drát, jinak bych to asi teďko nemohl nahrávat. Jak se zeptáme tady na to? Nudili jsme se, proto. Proč bychom... Teda... Proč bychom potřebovali trošku... Justify ospravedlňující... akce? What? Jo, no to jsem nepřeložil dobře. Proč bychom nějak museli obhajovat naše akce? Nebo naše činy? Udělal jsi mnohem horší věci než my, že? Krom toho... víš vůbec, kolik prachu vyděláváme? Prostě zabijeli všechny tady ty lidi. Všechno tady to nemělo žádný význam. No, když to tak řekneš... jestli nerozumíš tomu, co tady děláme, tak proč bychom ti to měli říct? Je všechno? Poslední slova. Oh, fuck yeah. Co takhle? Fuck you. Yeah, fuck you. Fuck me? Fuck you, motherfucker. Okej, sráči. Vy už nikomu volat nebudete. Oh, hej, tady jsou všechny ty masky. Tady je ten prasečák. Tady to nevím, co vypadá asi na Tonyho, páč. To je asi jediná žlutá maska, co tu je. Tady Jacket, ten Dennis, myslím, že se tak jmenoval, ten vlk, co začíná s nožem, a Jake. Hukidouky, je tu ještě něco? Můžeme na druhou stranu? Nope, zase, že ne, nebo jo? Nope, nemůžem. OK, čas odsaď vypadnout. Tak fajn. Tady to už je konec celý základní hry. Tentokrát už to není žádný další joke, OK? Tady to je celý, finito. Plus ještě teda samozřejmě ty dva bonusové levely. A fuck it, na ty se vrhnu hnedka teďka. Takže zase chapters. A... tady. První bonusová kapitola Highball. Potom tu je ještě speciální kapitola Exposed. A má to být, co tam je kurva teda napsaný? Eurtugamer Expo. Oh boy, to bude něco. Tak fajn, bonusová kapitola, boom, jdeme na to. A tady hrajeme zase za pana Jacketa. Což jako je škoda, že za to bikera jsme si toho moc nezahráli. Ale... hej, furt lepší něco než nic, no ne? A koho pak si dneska vezmeme? Tak třeba... máme tady toho prasečáka. Tak fajn. Jdeme na to. Bože, tak to bylo docela rychlý. A nezdvořili, jako doslova jsem zrovna vlezl do místnosti. Bože, tak tady ten sračel... ten sračel musel během 16. Proč to neřekl hned? Můj život mohl být o tolik jednodušší. Kdyby mi prostě ze začátku řekl, že má u sebe posranou M16. Kurva.
OK, aspoň že to vím. Tečko. Tak fajn. Ještě jedna na sran. 10. 9. Bum. Oh shit. S tím jsem nepočítal. A kde by to? What? Jak jsem ho střelil? Jak to, že přišlo to, že jsem ho střelil? A tady ten taky. Jo, prdel, co mají za problém? To tu je teďko najednou všude platí pravidla Zombielandu, kde musím dávat double tap. Kurva. Hej, jdi do prdele. To bylo těsný. Tak. No nic. A do prdele, smrt s bouchačkou. Dobrý. A do prdele, smrt. S brokou. Tak fajn. A teďko tu je brokovnice. Proč tam nemůže být jedna zbraň? Která se tam spolnuje vždycky. OK. Oh boy. Teď to bude vážně něco. Já jsem si tuto vzít toho capka, co začíná s nožem. Ale to bychom přece přišli o tu zábavnou část, kde já prosím pány vývojáře o trošku lubrikantu, aby to příště nebolelo, až mě zase vojbou! A teďko na mě naběhne zmrt s nožem. Vážně? OK, to by šlo. Tak fajn, tady piču se k baseballkou, dám trubkou, vezmu si baseballku, tady dva smrdy, jebnu, mrtvý, OK, zral. Tady nebudu riskovat toho pičusa s nožem. Tak to tady vystřílíme předem. Oh shit, dobrý, zatím to vychází, zatím to vychází. Všechno vychází přesně podle plánu. Žádný plán nemám. Oh, vlastně, jo, jeden bych tu měl. Vniknout sem a zabít každýho skurvenýho ruskýho mafiána. A něco mi říká, že to vyšlo. O, temný pane, věnuj nám svou neomezenou moc. Hej, Brandone, slyšel jsi něco právě teď? Drž houbou, Willy. Já jsem, teda... Not well, I'm chanting? Jo, ne, když se proměňuju. What? Můžu je zabít? Asi ne? Nope, no sorry. Nemůžu. OK, tak si tady užijte to vyvolávání ďábla, nebo získávání ďáblový moci, nebo whatever. Jak fajn. By the way, tady u toho pokaždý dostanete... Ne? A tak já myslel, že pokaždý tady u toho dostanete A+. A teďko jsem toho sral mnohem víc jak posledně. Jak fajn, tady speciální kapitola. Úplně finální kapitola tady té hry. Tentokrát to už není Bamboozle. Je to kurevská pravda. Tak si to kurva užijte. OK, a koho si na to vezmeme? Skončíme to s tím, s kým to začalo? Nevidím důvod, proč ne? O, vlastně jeden jo, protože nemá žádný bonusy. Ale tady je sekera, takže... I kdybych si vzal Denise, tak mi to teďko může být uprdele, protože mám skurvenou sekeru místo nějakého přihřátého nože. OK. Takže tady se akorát krejt s tady těma věcma, je to docela dost, a sejmout úplně každýho skundy ksichta jednoho po druhým. Aby neměl být zase tak těžký. Tak mi tady pobejtit tady ty. Je tam nějaký smrt s bouchačkou? Nope, zase že nope.
OK, tak to nevyšlo úplně. A proč tady teďko není? Ach jo. Fajn, vezmu si tady tu kurvenou trubku. A teď tu je... tady ta palice. Měli jsme ji v základní hře? Já teďko nevím, myslím, že jo. Jo, vlastně jo, když tam byl ten zmrt s tím jeho pussy wagon. Teďko jsem dal všechny na jeden švih, kromě jednoho. Vážně? Jako kurva fakt? Tak fajn. Jo, teďko tam vážně... s melee zbraní nejdu. Proč? Protože brokovnice má překvapivě dost velký reptil, který mi teďko v skutku pomohl. Ojej, tady je zase ten, co měl Jakeovou masku. A tady... tady to nevím, co byl. A, takže tady to jde prostřelit. Kdo by to byl čekal, že pouhá páska bude tak snadno prostřelit. Tak fajn, tady to by měl být úplně poslední smrt. Úplně poslední zabití tady té hry. Dost možná, pokud se teda nestane jedna... Aha, tak... on tu má být ještě jeden, OK. Takže teďko, dámy a pánové, věřte tomu nebo ne, tu máme úplně finální kill celý tady té hry. Těšíte se? Já ne, protože upřímně tady tu hru jsem si docela užíval, ale... ej, to... no prostě, zabijeme si tady toho smrda. No i když... co, co pak, dojdej si pro nějakou zbraň? Ale, chceš tady tu? A chtěl bys podlahu, smrde? Jak fajn. Aby jsme měli pořešený. Teďko akorát zase do našeho... DeLoreanu. Myslím, že se to tak jmenuje tady to auto. Prosím, nekřižujte mě. Tady zase tady ty pičoviny. A epic, jaký pak budeme mít rating? B+, vážně, kurva? OK. Takže, dámy a pánové, tady to bylo tentokrát už doopravdy poslední epizoda z celého Hotline Miami jedničky. Děkuji, že jste to vydrželi skrze tady tu celou sérii. Doufám, že se vám líbila, mě teda jo. Pokud ano, tak zanechte like. Uvidíme se, doufám, co nejdřív teďko doopravdy u Hotline Miami 2 Wrong Number, která by měla být o dost další a mnohem víc charakterů, za který můžeme hrát, mnohem víc komplexnější příběh a celkově je to podle mě prostě lepší. Takže jo, uvidíme se, doufám co nejdřív a čau.